astronomové z Kalifornského technologického institutu Michael Brown a Konstantin Batygin udělali objev o tom, že skutečně v naší sluneční soustavě je ještě jedna planeta a oni ji nazvali devátá planeta. Podívejme se na samotné samohlásky. Nibiru. A to dokazuje, že planeta Země není původním domovem lidstva. Lidé se ptají, jak se jen správně vyslovuje název této planety. Nibiru nebo Nibiru? Ani tak, ani tak. Řekneš? No řekni. To není tajemství. Vamfim. A skutečné studium této otázky dokazuje to, že my jsme ve skutečnosti mimozemšťané. A Žano, dívají se Anunnaki na REN TV? Samozřejmě, že ne, protože pozemská zařízení jsou docela jednoduchá a zastaralá, proto abychom to mohli pozorovat z planety Vamfim. Na internetu je mnoho informací o planetě Nibiru. Předpokládá se, že je na ní civilizace. A tak jsme si zadali otázku, co je to za planetu a co je o ní známo. A chtěla bych předat slovo kolegyni. Prosím, povězte nám o Nibiru. Zdravím vás, přátelé. Já bych z historického pohledu obrátila pozornost k zvláštnímu slovu Nibiru, které je k nalezení v sumerském jazyce a i docela velké množství vědců se věnuje studiu sumersko-akadské transliteraci Nibiru. Ukázalo se, že toto slovo můžeme vyslovovat nejen přes tyto samohlásky. Podívejme se na samotné samohlásky. Nibiru. Tak, jak je nyní napsáno na obrazovce. Tam můžeme uvidět hypotézy překladatelů ze sumersko-akadského jazyka. Je jich kolem 100 na celém světě. A konkrétně známého eposu Enuma Elish, někdy nebesa. Na jedné z hliněných tabulek je napsáno, že u takového Nibiru je výstupem Marduk, který stanovil pozici této planety, hvězdy, možná i Boha, tak jak navrhují sami sumerologové. Pochopte, přátelé, že je tady ještě takový fakt, že výslovnost jde přes I, což je návrhem sumerologů. A druhou otázkou je, zdali je to Bůh, či hvězda, anebo planeta. V sumerologickém přepisu je obecně přijato, že je to hvězda a ve stejnou dobu i Bůh. Protože je to tak obecně přijato vědci, tedy převádět různé indexy D a M. Když se podíváme na etymologii slova, tak jak je uvedeno na následujícím slajdu, tak jak postupují vědci, pojďme se podívat, jak je to tedy v různých jazycích. Tedy ve staroegyptském jazyce slovo nub překlad nesedí, protože se překládá jako zlato, ale jenom na první pohled. Když obrátíme pozornost na italský jazyk, slovo nubi má význam oblaka. Jde o současný jazyk a italština neodráží významový smysl myšlení dřívějšího člověka. A když se podíváme na jazyk Dogonů, mnozí je znají jako etnickou skupinu, u kterých je mnoho informací o původu člověka i vesmíru. Podívejme se na jednu vesnici Dogonů, Tintan, na severu. A přímo v této vesnici je část, která se přímo nazývá Nubi. Dogoni a před nimi ještě Telemové, jež byli opravdu starým národem, říkali, že podobné zvuky vyslovování slov jim předali někteří mimozemšťané, o čemž napsal Pavel Anatolievič Ocenkov, doktor kulturologie. A i expedice archeologů dokázala, že je takový zvuk jako Nubi. A to nás opět přivádí do starověkého Egypta, kdo to byl bůh Ra. Když to rozdělíme, je slovo Nubi a odděleně Ra, a Ra je starodávný bůh slunce, nejvyšší bůh Egypťanů. Jeho jméno označovalo slunce a podle mýtu po stvoření světa bůh slunce vládne lidem na zemi jako faraon, což koresponduje s mytologií Dogonů.
A dále Nubi neznamená ani tak zlato, ale sám titul boha Seta, tedy poušť. Když se podíváme podrobně na papyrusy starověkého Egypta, tak se ukazuje, že Nubi se spojuje se slovem ochránce. Koho? Boha Ra. Tedy ochránce slunce Ra. A v dřívějších převodech ze starodávného Egypta tento Nubi byl titulem, byl patronem královské moci. Proč ho pojmenovali ochráncem? Protože my vidíme v papyrusech také slovo Ru, Ra, Nubi, zlaté jméno, titul jako krále národa Seta. A na základě čeho děláme takové závěry? Na základě hieroglyfů, kterých bylo v staroegyptském jazyce více než 700. A také Nubi měl svůj znak, tedy lidé ho zobrazovali ve formě znaku. V jejich vědomí byl obraz, který zobrazovali jako znak. A navíc, tento znak byl nalezen na stupňovité pyramidě architekta Imhotepa 3000 před naším letopočtem. Tedy takové zajímavé závěry máme. A předávám slovo. Natálie, děkuji ti za podrobnou analýzu. Ze sumerských eposů víme, že ve sluneční soustavě krouží ještě jedna planeta, která má velmi protáhlý orbit. V roce 2016 astronomové z Kalifornského technologického institutu Michael Brown a Konstantin Batygin udělali objev o tom, že skutečně v naší sluneční soustavě je ještě jedna planeta a oni ji nazvali devátá planeta. Našli ji díky tomu, že okolo sluneční soustavy, když se podíváme na ilustraci, krouží Kuiperův pás asteroidů, o kterém již hovořila Elena. Tak ty nejvzdálenější asteroidy tohoto systému se vracejí po velice podivném orbitu. A proto si astronomové zadali otázku, proč tyto asteroidy mají takové zvláštní orbity? Proč obíhají právě takto? A matematicky vypočítali, že tyto asteroidy mohou takto obíhat pouze tehdy, když na ně bude působit gravitační pole jakési planety. A čím více měli informací, tím více zpřesňovali parametry neznámé planety. Vidíte tu žlutou elipsu? To je orbit deváté planety. Vychází to tak, že obchází všechny nám známé planety sluneční soustavy a u ní je opravdu dlouhý jeden rok. A ten je dle propočtu od 10 do 20 tisíc let. Tedy velmi zřídka přilétá. Její hmotnost je asi 10x větší než hmotnost Země. Tuto planetu propočítali teoreticky a nyní plánují zkoumat větší oblast nebe, aby ji mohli vyfotit. Tedy teď jsou to teoretické výpočty, ale vědci říkají, že tato planeta skutečně existuje. Na internetu je možné nalézt informace, že Nubi Ra přilétá do sluneční soustavy, no ve skutečnosti ona oblétá všechny naše orbity. Děkuji a nyní se podíváme na fragment s Igorem Michajlovičem právě o planetě Nubi Ra. Proto bych chtěla začít s otázkou, která nám přišla mailem ohledně názvu jedné velmi tajemné a záhadné planety. Lidé se ptají, jak se jen správně vyslovuje název této planety? Nubi Ra nebo Nubi Ra? Ani tak, ani tak. Ve skutečnosti je třeba chápat, co je Nubi Ra nebo Nubi Ra. Píše se různě. A odkud to pochází? Ve skutečnosti se tato planeta jmenuje zcela jinak. A pokud přeložíme správně, co je Nubi Ra, nebo spíše Nubi Rané, je takový výraz, že? Tak Nubi Ra je v překladu za sluncem. Nubi a Ra. To je z dob, kdy také slunce nazývali Ra. Proč? Protože slunce bylo srovnáváno s bohem Ra, no život dávající a podobně. Proto za sluncem, spoza boha Ra. Tím se má na mysli... Ti, kdo přišli sem, ano, těm se říkalo Nubi Rané. Je to ve fyzickém smyslu nebo v duchovním smyslu? Ne, je to v přímém smyslu. V
přímém materiálním smyslu, takže pro něj jsme my také Nobiřané. To znamená ti, kdo jsou z druhé strany od Slunce? Ano, ale jak se správně tato planeta jmenuje, se ovšem můžeme zeptat Anunnaků. Dobře, děkuji. Takže v jednom z pořadů jste řekl, že Anunnaky z planety Nibiru nebo Nubiru, což v překladu znamená... Zopakujte ještě jednou. Nibiru se píše všude a mnozí říkají Nibiru. Neexistoval žádný takový výraz ani takové slovní spojení jako Nibi. Bylo Nubi. Z tamté strany. Nubira? Ano, Ra. To právě znamenalo slunce. No jediný bůh a slunce. Tehdy jste správně řekl, že v překladu to znamená spoza slunce. Ale také jste řekl, že to není pravý název planety. A otázka zní, jak se tato planeta nazývá doopravdy? Řekneš? No řekni, to není tajemství. Budiš. Lamfim. Děkujeme a nyní jsme se správně dozvěděli skutečné jméno této záhadné planety, kterou se snaží vědci zkoumat. Děkujeme všem speakerům a všem vědcům, kteří se dnes s námi podělili o své poznatky. A první artefakt, který bych chtěla s vámi sdílet, ukažte ho, prosím, je to sumerský pečetní váleček 243, na kterém jsou zobrazeny planety sluneční soustavy. Děkuji. Tedy Karel Dank provedl matematickou analýzu rádiusu planet sluneční soustavy a srovnal je s rádiusem planet, které vidíme na pečetním válečku. A co je zajímavé, že on uviděl vzájemné propojení mezi nimi. Tedy dekadický logaritmus reálných poloměrů se shoduje s dekadickým logaritmem poloměrů na tomto obrázku. To znamená, že tento obrázek vlastně představuje model sluneční soustavy v měřítku. A jiný vědec se s tímto nespokojil a s pomocí této analýzy dokázali postavit planety na dané pozice, tedy složili puzzle. Chci říci, že ve skutečnosti je zde malá šance, že by všechny planety zapadly na svá místa. A on zjistil, že se shodují i úhly mezi planetami a Sluncem. Také zrekonstruoval pohyb planet a zjistili, že toto uskupení mohlo být i v minulosti. Tedy můžeme si být 100% jistí, že na daném válečku jsou zobrazeny velmi přesné astronomické znalosti a přitom ještě i v měřítku. A chci zdůraznit, že tento váleček je velmi malý a aby člověk zhotovil tento obrázek, tak je nutné nejdříve vyrobit váleček, tedy to, co vidíte právě na obrazovce, což opět ještě více komplikuje proces předání dané informace. Všichni jsme viděli na obrázku postavení planet, tedy, že uprostřed je planeta, která není známá. Ale dnes jsme slyšeli legendy o Faetonu. A je tedy možné předpokládat to, že tato planeta vedle Slunce je právě planeta Faeton. A právě ona je rozměrově větší než Země. A rovněž se nachází mezi Marsem a Jupiterem. A co je dále zajímavé na této tabulce, tedy čeho jste si mohli všimnout, že v centru je vidět ještě jednu planetu, takovou tečku. A jak jsme analyzovali artefakty v předchozím kaleidoskopu o Atlantidě, tedy ten fakt, že na podobných artefaktech má smysl každý detail, tedy nic se nepředávalo jen tak a každý detail nesl určitou informaci. Ale co je dobré si uvědomit, že tato planeta, která se nachází v centru, je Nubira. Za prvé, ona je vzdálena od sluneční soustavy, jak jsme již probírali, a že ona přitahuje největší pozornost. Nachází se v centru. A můžeme taky říci, že právě obyvatelé této planety jsou zobrazeni na tomhle otisku. Ještě bych chtěla zdůraznit, že u Sumerů byly znalosti o tom, že ve slunečním systému je 12 planet. A to potvrzují i ostatní texty. Překladu jako pás z 12. Taky orientalista Ernst Weber na tabulce s katalogovým označením
T.J. pročetl následující frázi. V tom, k čemu patří měsíc a slunce a kde obíhají planety, celkově 12. Tedy opět vidíme svědectví, že poznali 11 planet. Musíme poznamenat, že měsíc pokládali také za planetu. A pokud připočteme i Faeton a Nubira, tak se obrázek stane velmi cenným. Teď chci ukázat další velmi zajímavý artefakt. Planisféru. Ukažte prosím další slide. Je to asýrská plochá hvězdná mapa. Děkuji. Ona taktéž odráží velmi hluboké astronomické znalosti. Na této mapě vidíme souhvězdí, i hned možno rozpoznat souhvězdí Orionu, a na druhé straně je 7 teček, které se spojují s plejádami. Ale také je tam mnoho čísel a popisů, což by mohly být nějaké souřadnice. Existuje několik vědeckých interpretací tohoto disku. Podle francouzského vědce a bývalého pracovníka NASA, kosmického konstruktéra Maurice Chardona, tento obrázek neukazuje nic jiného než pokyny ke kosmickým letům s přiloženým schématem. A dle jeho výkladu jsou tam jak hory a města, tak i popis přechodu vrchních a nižších vrstev atmosféry. A co je zajímavé, co se podařilo rozšifrovat z nápisů, že trajektorie letu této lodi anebo kosmického tělesa prochází mezi Jupiterem a Marsem. A jak už známe, to je velmi zajímavé místo v naší sluneční soustavě. A také tam je trojúhelník s nadpisem Kultu boha Enlila, což také může znamenat místo na Zemi. Víme, že označovalo severní polokouli. A druhá verze. Na tomto disku jsou napsány historické události, které se udály v roce 3123 před naším letopočtem. A jsou spojeny, dle názoru vědců, s tím, že vedle planety Země v bezpečné vzdálenosti prolétal opravdu velký kosmický objekt, anebo neutronová hvězda či planeta. A to nás přivádí k nějaké události, kterou, když srovnáme s datem popsaným v knihách od Anastázie Nových, datem rozpadu Faetonu, tedy 10. srpnem 3114 před naším letopočtem. A to by teda znamenalo, že informace na této tabulce jsou opravdu přesné. A z toho vyplývá, že tedy může zobrazovat i ty historické události, které se udály s Faetonem a byly viditelné ze Země. A ještě jeden zajímavý artefakt, ale k němu přistoupíme jako k novince moderní vědy, asteroid 288R, který také pochází z hlavního pásu mezi Marsem a Jupiterem. Byl objeven v roce 2011 a čím je unikátní? Tím, že je nejen aktivním asteroidem, ale je i binární. To znamená, že dvě části rotují okolo jedné osy. Zajímavostí je, že podle vědců nevznikl dříve, jak před 5000 lety. Tedy je tam opět vzájemná souvislost s tou událostí, o které jsme nyní hovořili. Podíváme se ještě na následující artefakt. Je to hvězdná mapa Coricancha Cusco. Ukažte prosím krásnou zlatou mapu. Tam našli zlatý disk, který byl součástí velké nástěnné mapy hvězdného nebe. A toto je jen část celé kompozice. Jak řekli stařešinové Inků, byla to mapa nebe, odkud přišli jejich předci a bohové Viracocha. A co vidíme na této mapě? Pozornost přitahuje, že došlo k nějakému dialogu mezi mimozemšťany a obyvateli Země. Proč obyvateli Země? Protože je tam také zobrazen kontinent Jižní Ameriky a ukázán je tam bod. Možná je to právě místo toho kontaktu. Podle tohoto obrázku můžeme říci, že došlo právě k předání určitých praktických zkušeností. Z čeho to můžeme usoudit? Tedy zaprvé vidíme zemědělskou kulturu, anebo kukuřici,
ke které se ještě vrátíme později. Zejména proč právě ona, také vidíme znak, který se běžně zaměňuje se souhvězdím Plejád, který jsme probírali v předchozím kaleidoskopu o Atlantidě. Ale v tomto případě je to 6 teček, které jsou umístěny ve dvou řadách a 7. tečka se nachází napravo. A to znamená, že za pomoci umělého vědomí byly předávány jakési praktické znalosti, jakési praktické zkušenosti. A astronomická část tohoto disku, kde je zřetelně vidět pás Orionu a 2 hvězdy z tohoto souhvězdí. A pod nimi je taková oválná záhadná oblast, jež interpretují jako oblast, kterou obývali bohové, tedy jakoby souřadnice, odkud přišli. Zajímavý je další moment, že hned vedle tohoto oválu je jakoby druhé slunce. Tak označovali na ostatních artefaktech boha stvořitele. Virakoču, prosím, ukažte tento obrázek. A je tam ještě jeden související obrázek. Ano, pro pochopení toho, co je zobrazeno na hlavním disku. A zpět ještě k původnímu. A ještě jedna zajímavost. Ve vyobrazení vidíme 7 hvězd. Taky to mohou být Plejády a 3 slunce, které nás opět spojují s Orionem. A ještě 3 záhadné zelené míčky, které bývají interpretovány jako exoplanety v této oblasti. Pojďme se ještě podívat na naši zlatou hvězdnou mapu. Ještě bych vás chtěla upozornit na anomální zónu na této mapě. Zpočátku si můžeme myslet, že se jedná o souhvězdí, ale když se podíváme blíže, tak struktura tohoto zobrazení je úplně jiná než tam, kde se zobrazují skutečné hvězdy. Jakoby to byly rozbité hvězdy. A vidíme ještě pruhy, které se rozcházejí na různé strany. U vědců se objevila ještě jedna verze, že by to mohlo zobrazovat výbuch velké komety, ale zdůrazňuje se, že to muselo být nějaké velké těleso. A také je dost ikonické, protože na této mapě jsou skutečně zobrazeny jen ty nejdůležitější momenty. Z toho, že je zde zobrazen i tento výbuch, můžeme vyvodit, že to byla také velmi důležitá událost, kterou chtěli zaznamenat, kterou chtěli uchovat a nebo jí varovat. A když poskládáme všechny tyto puzzle, které jsme viděli, i znalosti o Faetonu a i kontakt, který tady vidíme, můžeme z toho vyvodit, že tato událost tohoto výbuchu může být také spjata s událostmi, které se staly ve sluneční soustavě v souvislosti se zánikem Faetonu. Všechna tato fakta svědčí o hlubokých astronomických znalostech, ale nejen o nich, také o paleokontaktu, a že tyto znalosti lidé nemohli získat jenom sledováním hvězdné oblohy. Děkuji mnohokrát. Děkuji ti, Olgo. Víte o téhle hvězdné mapě, přesněji o hvězdném artefaktu, můžeme se znalostmi vyčíst velmi mnoho. Nicméně bez nich je to pro nás jen kousek zlata nebo jiného drahocenného materiálu, na kterém je zobrazeno něco nepochopitelného. Chtěla bych poděkovat Olze za její příspěvek a podrobný popis toho, co je skutečně zobrazeno na daném artefaktu. A nyní bych chtěla předat slovo našemu následujícímu speakerovi, Vladimíru Oksenenkovi, jež nám ukáže důkazy toho, že jsme možná také mimozemštěni, že jsme z jiných planet. Děkuji mnohokrát. Děkuji všem účastníkům. Asi bychom si společně mohli zadat otázku, zdali je planeta Země skutečným domovem lidstva. A když se zahloubáme do studia této otázky, tak se ukáže velmi neočekávaná odpověď. Ale pojďme postupně. Když vycházíme ze znalostí uvedených v knize Alatra, je tam opravdu zajímavý fragment o tom, že fungování živého organismu lidského těla závisí přímo na gravitačních silách, tedy obrazně řečeno od gravitační síly, jež působí na lidské tělo.
A skutečné studium této otázky dokazuje to, že my jsme ve skutečnosti mimozemšťané. To znamená, že planeta Země není náš skutečný domov. Ale to postupně probereme. V knize Alatra je uvedeno, že síla gravitace je spojena s procesy regenerace, ke kterým dochází u živých organismů. A v současné době i vědci dospěli k odpovědím na tuto zajímavou otázku. Provádí se mnoho měření na oběžné dráze okolo Země, na ISS, spojených s výzkumem regenerace živých organismů. Například projekt Regenerace 1, na který brali šneky, u kterých ještě na Zemi odstranili jejich oční tykadla. Šneci se v kontejneru posílali na orbitu a tam se zkoumaly procesy, které probíhaly u těchto živých objektů. A zjistilo se, že ve stavu bez tíže na ISS docházelo u šneků k regeneraci jejich očních tykadel. Ve skutečnosti regenerace probíhá všude, i ve světě rostlin. Například každý rok vidíme, jak stromy schazují na podzim své listy a opět je obnovují na jaře. Také zemědělci mohou velmi lehko vypěstovat z jedné větvičky plnohodnotný strom. To je ze světa rostlin. Ve světě živočichů je známá regenerace u bezobratlých živočichů, tedy žížela, mořská hvězdice. Například, jestliže se hvězdice z nějakých příčin poškodí nebo odstraní jedno z ramen, tak potom vyroste úplně nové rameno, které je nerozlišitelné od předcházejícího. To samé se děje u čeledi rakovitých, u raků a krabů. Při odstranění klepeta vyrůstá plnohodnotné nové klepeto. To zákonitě vede k otázce, proč u jedních živých organismů dochází k tak zřetelné regeneraci a u jiných, vysoce rozvinutých organismů, jako například naše lidské tělo, tomu tak úplně není. Můžeme říci, že vlastnost plnohodnotné regenerace lidského organismu v podmínkách dané gravitace, ve kterých se právě nacházíme, není tak jasně vyjádřena, ale existuje. Například, každý den můžeme neustále pozorovat, jak se regenerují lidské vlasy či nehty, krev, kůže při případném poranění a také je známý fakt regenerace části jater. Opět je tu otázka, mohou-li se regenerovat celé orgány? Zkoumali jsme dále tuto otázku a našli jsme velmi zajímavou informaci v knize Igora Michajloviče Danilova Osteochondróza pro profesionálního pacienta. V knize autor popisuje praktické výsledky výzkumu regenerace, reparace tkáně v ploténce. A je tam zajímavý závěr Igora Michajloviče. A to, že pro plnohodnotnou regeneraci tkání plotének je nutné snížit trvalé zatížení, které neustále působí na tuto ploténku, o 37%. A my jsme se na toto číslo podívali blíže a ukázalo se být velmi zajímavé. Protože jak v podmínkách gravitace, ve kterých existujeme, jak vytvořit takové podmínky, aby se snížilo toto zatížení a ploténka získala možnost seberegenerace, aby se spustil tento proces seberegenerace. A skutečně tyto praktické výsledky výzkumu vědce dokazují to, že náš organismus, naše tělo, bylo vytvářeno pro jiné podmínky gravitace. A to dokazuje, že planeta Země není původním domovem lidstva. A tedy naše tělo bylo vytvářeno pro jinou planetu. Tam, kde je gravitace o 37% nižší. A jestli budeme předpokládat, že vědci přicházejí k objevům exoplanet a nacházejí takové exoplanety, na kterých je gravitace o 37% nižší, tak potom bychom měli možnost, až se věda dostatečně rozvine, tyto planety navštívit a případně se tam i přesídlit, dočasně nebo nastálo. V takových podmínkách by došlo k úplné aktivaci procesů regenerace, tedy lidský život by se prodloužil za výhledovou hranici. Vyřešilo by se mnoho problémů v medicíně, které dnešní tradiční medicína není schopna zvládnout. Co je tedy zajímavé, že v podstatě naše přítomnost na planetě Zemi dokazuje, že meziplanetární lety jsou možné, že život na jiných planetách existuje. A my jsme toho důkazem. Naše přítomnost na této planetě je toho důkazem. Samozřejmě, že tu vzniká velmi mnoho otázek. A jaká je vlastně naše rodná planeta? A existuje-li ještě dnes? Vezmeme-li toto číslo, 37%,
tedy gravitace na té planetě, má být o 37% nižší než na Zemi. A uděláme-li jednoduchý výpočet, přibližný výpočet, tak dojdeme k číslu, že poloměr této planety je přibližně 4014 km s předpokladem, že hustota naší planety a té dané planety je stejná. Přirozeně, že tyto hodnoty jsou přibližné a výchozí pro další zkoumání odborníků a vědců. Chtěl bych doplnit, že s rozvojem prapůvodní fyziky Alatra dosáhneme, v podstatě už se nacházíme krok od objevů, které umožní člověku vykročit daleko do kosmu, tedy uskutečňovat dálkové pilotované lety do kosmu. A přirozeně, hledání planet, vhodných pro lidský život, nebo již lidmi osídlených. Je to velmi aktuální. V podstatě se nacházíme na prahu možností osidlovat jiné planety. A tato informace se mi zdá být klíčovou pro to, jak najít tyto planety, které jsou velmi blízké svými charakteristikami tomu, abychom se my, jako lidstvo, maximálně rozvíjeli na těchto planetách. Aby nadcházející civilizace, které by vznikaly, aby se maximálně otevíraly ve své plnosti. Tyto informace, přirozeně, vyžadují další výzkum odborníků, aby se rozšiřovaly a rozvíjeli. Ale klíče existují a teď jsou na řadě vědci. Děkuji. Děkuji, zajímavé, Volodě. A víte, Volodě řekl, potřebujeme udělat jenom krůček. Tedy přátelé, navrhuji, pojďme konečně udělat tento krůček, vždyť je to tak zajímavé. Poznání všeho nového, neobyčejného. Ty daleké hvězdy, které nás vábí svým světlem, na kterých jsou nové životy, na kterých mohou žít lidé. To je jednoduše taková fantazie. A já jsem pro tento krok. Chtěla bych předat slovo našemu následujícímu speakerovi, Marcello. Dobrý den, já bych se chtěl zmínit o tom, že velikou záhadou pro vědce je původ kukuřice. Za její vlast pokládají Střední Ameriku, konkrétně Mexiko. Jde o to, že všechny kulturní rostliny mají svého divokého předka, ale jak se vlastně u nás objevila kukuřice? Problém je v tom, že kukuřice takového divokého předka nemá. Při vykopávkách indiánských sídel starých 3000 let byly objeveny stopy kukuřice. Avšak byly takové jako dnes. A to ještě není nejpřekvapivější. U kukuřice je největší záhadou to, že tato rostlina nemůže vyrůst bez člověka. Nemůže se rozmnožit samorosevem a oddělit z dozrálého klasu kukuřičná zrna. Jestliže ho neodstraní lidské ruce, jednoduše spadne na zem, schnije a nerozmnoží se. Děkuji. Tedy shrňme, co jsme se dnes dozvěděli. Tedy. Rozumný život na jiných planetách skutečně existoval. A pravděpodobně existuje i dodnes. Ale my o tom zřejmě nevíme. Rovněž mnoho důkazů hovoří o tom, že planeta Země není rodným domovem lidstva. A to je skutečně velmi zajímavé. A nakonec jsme se dnes dozvěděli, že devátá planeta, planeta Nine sluneční soustavy Nibiru, je planetou Nubira, jež se správně nazývá planetou Vamfim.